Lokální infokanál, který právě sledujete, je nově dostupný i v digitálním nekódovaném formátu DVB-C. Přelaďte si na vyšší kvalitu, případně se informujte o detailech na zákaznické lince 488 999 488. Vaše Nej.cz. Zajímá vás historie našeho města? Jak zde žili horalé před dávnými časy? Sledujte náš nový seriál. Budeme si o tom povídat s člověkem nejpovolanějším, naším bývalým kronikářem, panem inženýrem Ladislavem Žákem. Oživíme společně historii sklářství a připomeneme si nezapomenutelný rod Rýdlů. Sledujte na Infodesná. Město Sobotka je jedním z center Českého ráje, nachází se v jižní části tohoto malebného území na hranicích Středočeského a Královéhradeckého kraje, mezi městy Mladou Boleslaví a Jičínem. Vzhledem ke své poloze na významné silniční trase I-16 je dostupné četnou autobusovou dopravou společnosti ČSAD Semily, která zajišťuje dopravní obslužnost do většiny míst Českého ráje. Město má i velmi dobré vlakové spojení na železniční trati Mšeno, Mladá Boleslav, Stará Paka. V blízkém okolí města najdeme bezpočet míst vhodných k výletům. Turisty zcela jistě zaujme překvapivě zachovalý středověký hrad Kost, kouzelné údolí zvané Plakánek a zřícenina známého hradu Trosky, která je symbolem Českého ráje. Nad samotným městem se na Čedičovém vrchu vypíná zámek Humprecht. V centru města na téměř pravidelném čtvercovém náměstí je restaurované barokní mariánské sousoší, dílo sochařů Jelínků z Kosmonos a secesní kašna zhotovená libošovickým kameníkem Havlíkem. V jihozápadní části náměstí se nachází starobylá radnice s přilehlou budovou, původně solnicí, potom městským divadlem, v novodobé historii soboteckým kinem a nyní opět chystané pro potřeby víceúčelového využití v oblasti kultury. Více jak polovina náměstí je lemována podloubím. Na náměstí se nalézá také rodinný dům spisovatele Fráni Šrámka s portrétní bystou od Karly Vobišové. Básník a spisovatel se ze Sobotky s rodiči odstěhoval, když mu bylo 5 let. Jezdit jsem začal až po maturitě. A protože se jedná o nejslavnějšího soboteckého rodáka, je ve vedlejší budově umístěno Šrámkovo muzeum.
Skulptura Dům pod půlměsícem je dílo italského umělce Claudia Parmigianiho, který stavbu situoval do parku za městským úřadem. Skulptura vznikla jako završení čtyřdílného souboru staveb rozmístěných po světě do pomyslných čtyř světových stran. Dům soboteckého obchodníka Josefa Gance je typickou ukázkou maloměstské architektury. Přízemí domu je zděné, dřevěné první patro ho přesahuje a vytváří tak podloubí. Kostel svaté Máří Magdalény byl vystaven na místě starší církevní budovy v letech 1590 až 1596 v pozdně gotickém stylu. Jeho věž je renesanční a její zastřešení empírové. Zařízení kostela je pozdně barokní s bohatou sochařskou výzdobou převážně od kosmonovských jelínků. V kněžišti jsou tři pozoruhodné náhrobky dětí z rodu Lobkoviců, které inspirovaly autora pomníku babičky v Ratibořicích. Vedlejší budova děkanství je renesanční z 16. století. Budova je jednopatrová s dvěma barokními štíty, pocházejícími pravděpodobně z roku 1700. U postranního vchodu u kostela je socha svatého Jana Nepomuckého z roku 1856. Šolcův statek je rázovitá roubená stavba selského statku, kde se narodil a také zemřel výtečný básník Václav Šolc. V současné době budova slouží jako soukromá galerie a také základna soboteckých malířských sympozí, nazvané Plenér Český ráj. V sousedství najdeme zděný dům, kde trávil prázdniny spisovatel Karel Václav Rais a napsal zde své dílo Zapadlí vlastenci. Ze zděné architektury ve městě je zajímavý Brixův statek na předměstí z roku 1825 se soškou svatého Jana Křtitele v průčelí a některé domy na severní straně náměstí a v přilehlých ulicích. Sobotecký hřbitov byl založen roku 1858. Je opěvován poemou Fráni Šrámka, jednou z nejvýznamnějších českých básní 20. století, kterou zhudebnil Emil Axman. Uprostřed hřbitova je pomník rodáků jinde pohřbených. Pomník je dílem architekta Pavla Janáka, portrétní medailony vytvořil Karel Pokorný. V ose hlavní cesty se nachází hrob Fráni Šrámka, vedle něj je hrob manželů Hejnových, zakladatelů festivalu Šrámkova sobotka. Leží zde i básníkův přítel Václav Frýba. Celý tento prostor upravil akademický sochař Václav Hlavatý. Před hřbitovem se nachází pomník obětem první světové války a pomník rudoarmějců. Zámek Humprecht byl postaven architektem Karlem Lurágem v polovině 17. století pro Humprechta Jana Černína z Chudenic. Novostavba zámečku v červnu roku 1678 vyhořela po zásahu blesku, ale Černínové objekt do roku 1680 obnovili a ještě jej nechali zvýšit o jedno poschodí. Od roku 1738 vlastnili zámek Netolčtí z Eisenberga a jejich dědicové. Stavebně však zámek nebyl upravován až do 30. let 20. století, kdy byl zrekonstruován a vzniklo v něm muzeum. Zámek má tvar dvou elipsoidů, z nichž vnitřní je přibližně o dvě podlaží vyšší než vnější.
Prostor mezi oběma elipsoidy je rozdělen do místností s lichoběžní kovou základnou. Přízemí bylo určeno pro sloužící, pokoje v prvním patře pro panstvo. V každém podlaží byl prostor vnitřního elipsoidu využit pro sál, v přízemí sloužil jako předsíň, v prvním patře sloužil jako slavnostní zámecká jídelna. Za návštěvu stojí expozice loveckého zámečku, výběr ze sbírek Soboteckého muzea, akustický sál vysoký 16 metrů a věž, ze které je možné vidět velkou část Českého ráje, Jizerské hory a Krkonoše. Kolem zámku se nachází lesopark a nedaleko je koupaliště. Kulturních akcí pořádaných ve městě je nejvýznamnějším podnikem Národní festival českého jazyka a literatury Šrámkova Sobotka. První ročník proběhl v létě roku 1957 a festival se ze soustředění ke Šrámkovu dílu proměnil v týdenní seminář o mateřštině, pokaždé s jiným ústředním tématem. Od počátku byl festival propojen s učitelskou veřejností a postupem času se k němu přidávaly další a další části, jako například takzvané poetické odpoledne, kde se představují recitátoři a recitační kolektivy. V dalších letech se přidružil program knihovníků a vznikla literární soutěž středních škol. Sám festival přesáhl význam města a stala se z něj velká kulturní událost. Návštěvu města můžeme zakončit například v jedné z jeho malebných uliček, kde se nám naskytne příležitost obdivovat staré domky, ze kterých dýchá historie. A tady se s vámi také rozloučíme i my při našem putování křížem krážem po jednom z center Českého ráje městu Sobotce. Thank you.
Cesta krajinou kolem Jílového na Železnobrodsku je pěkná v každém ročním čase a nejhezčí je snad na podzim. Za krásných slunečních dní, kdy je vzduch čistý a viditelnost do krajiny dobrá, jsou odtud k spatření známé vrcholky Jizerských hor a Krkonoš. Tuhle krásnou podívanou doplňuje pak i barevné listy stromů, stojících po celém tomhle okolí. S romantikou téhle krajiny jsou neodmyslitelně spojeny i Břidlicové lomy. Na počátku 19. století se v nich chlámal kámen na pokrytí střech domků. Zůstaly tu po nich hluboké jámy, dnes už zarostlé křovinami a stromovým. Nedlouhý kus cesty od Jílovských lomů nachází se obec Jirkov. Z návrší nad ní jsou za pěkného počasí opět krásné výhledy do daleké krajiny. Odtud jsou však vidět spíše vrcholky hor Lužických. Na kopcovité stráni svažující se k Železnému Brodu leží zmíněná již obec Jirkov. Je to starobylá osada, důkazem čehož jsou zachovalé roubené domky, stojící dosud mezi těmi, které se pyšní novotou. Uprostřed návsi stojí hezky upravená zvonička, která je pokryta štípanou břidlicí právě ze zdejších lomů. Nad vrškem obce, nad zátočinou silnice, stávala stará jirkovská borovice. Dnes si ji můžeme připomenout už jen ze staré černobílé fotografie.
Byl to státem chráněný strom. Korunu měla rozraženou bleskem a její větve rostly směrem dolů. Pověst o ní vypráví, že ji čert ve hněvu zasadil kořenama vzhůru. Předlouhá léta zhlížela odtud do dalekého kraje, každý kolem jdoucí se na ní rád podíval, ale dnes tu leží zlomená a strouchnivělá. Ale zanechala tu potomstvo vzrostlé ze svých semen. Všude kolem se to zde hemží mladýma borovičkama a ta jedna, rostoucí nejvýše u lavičky, bude zase novou jirkovskou borovicí. Kouzelná záře reflektorů, prkna, která znamenají svět, ale hlavně nadšení ochotníci. Tak to je kus historie, která ve městě Tanvald trvá již 70 let. Dnešní den je zasvěcen 70. výročí od založení divadelního souboru EF Burian Tanvald. Já a Burian, no tak mně to přijde jako, že to je moje rodina, protože
vlastně s Vlastíkem už někde od 70. let. Na tom pracujeme, aby jsme tady převzali tu štafetu po starší generaci a teďka se o to tady staráme a doufáme, že se ještě budeme moct chvíli o to starat, že tomu divadlu věnujeme ještě nějakou tu naši chvilku. No, Burián, já dělám asi 40 roků u Burianu. Začal jsem v 73. Košilkou. To byla první hra a potom to se to nějak tak schrulo, že šlo jedno divadlo za druhým. No, jak jsem zjistil, tak vlastně jsem tady začal působit už v roce 1981. A byla to hra Koťata se také topívají. No, od té doby už uplynula teda skoro 35 let. Takže nějakou dobu jsem nehrál, ale vlastně celou tu dobu jsem nějak ve spojení s Burianem. No, byly to krásné roky, nebo já doufám, že ještě nějaký pátek vydržím, jo, ale jinak nádhera, pěkný. Kecej potvoru. Stávej ty lenivá kůro. Kecej potvoru. Začala jsem tam chodit jako velice mladá, musím říct, ještě vlastně bych řekla školou povinná, díky své třídní učitelce, která nás tam jako hodně děti k tomu vedla. No a já jsem vlastně jediná asi zůstala. A zůstala jsem s těma staršíma a tak to šlo pořád dál a dál. Já jsem přišel do kontaktu s divadelním souborem EF Burian Tmanwald vlastně pod vedením ještě tehda významného desenského režiséra, tvůrce a kameramana Lukáše Millera při natáčení pohádky z Jizerských hor aneb Dumbachino Tahej. Tam jsem se seznámil s šéfkou tohle souboru, s Danou Hozdovou. A vlastně od těch let s nějakou malou čtyřletou pauzou, která byla zaviněna tím, že jsem se odstěhoval, tak vlastně v tomhle souboru působím taky už přes 10 let. Je to pro mě velká radost, čest a určitě v tom hodlám pokračovat. Hraju v něm asi 5-6 let. Začala jsem v představení Portugálie, kde jsem původně zaskakovala za Lenku Ackermanovou. A od té doby jsem vlastně s nima zůstala a hraju až do dneška. Nejsem divadelník, i když to někdy tak vypadá, ale účastním se co by divák. A protože jsem přišla do Tanvaldu a mými sousedy byli Hojdekrovi a Hana Hozdová, maminka Vlastika, kteří už bohužel nežijí, takže tady to vlastně pokračuje už několik generací, protože Hana Hozdová, která začínala před těmi 70 lety, její syn Vlastík, co by malé dítě, převzal dneska vlastně to kormidlování souboru a vlastně dnes vyznamenaný pan Hejduch je jeho zeď. Takže už je to další generace v rodinném sledu, která pokračuje EF Burianovi. A jaký to je vlastně z toho okna té zvukové kabiny dělat divadlo? Je to hezký, ale výhoda, že nejsem vidět. No a na začátku to nebyla režie jako dneska? No, na začátku to režie nebyla, než jsem musel získat nějaké zkušenosti. Potom jsem dělal školu v 80. letech, první divadelní školu režisérskou SČDO. No a potom se to nějak vyvrbilo, že se to nabalovalo jedno na druhým a začal jsem režírovat. No a jaký to je vlastně režírovat ochotnický soubor? No, je to dost velká zodpovědnost, protože vemte si, než se vybere hra, tak se to musí přečíst, že jo, několikrát, potom se musí to navočkovat na ten soubor, že když máme třeba, já nevím, 7 lidí, tak nemůžeme dávat hru pro 15, pro 20 lidí. Je to dost těžký, ale je to pěkný. EF Burian pro mě je téměř domácí divadlo, protože vlastně jsem tady, hraju už tady taky spoustu let, jsou tady bezvadní lidi a hlavně se tady ke hrám přistupuje zodpovědně a nevyleze to dřív, dokud se hra precizně nenastuduje, takže já tady zkouším strašně ráda. Já bych tady ráda ocenila zlatým odznakem Jizerské oblasti Svazu českých divadelních ochotníků jednoho z členů divadelního souboru EF Burian Tanvald. Tohoto muže
nebudete ani tak moc znát z divadelních prken, ale přesto bez něj představení nemůže být. Pohybuje se vždy spíš, ne, ani ne tak pohybuje, jako vyskytuje se, spíš někde vzadu, v ústraní, hlavně v kabině. A bez něj byste herce neviděli, hudbu, která patří k představení, byste neslyšeli. Je tím technik divadelního souboru Tanval Daniel Hejduk. No vůbec jsem to nečekal, bylo to překvapení. Milý překvapení. Dostalo se mi té cti, že mohu předat ještě jedno ocenění. Je to ocenění o stupeň vyšší. Toto ocenění schvaluje předsednictvo Svazu českých divadelních hudníků v Praze a jeho působnost je už celorepubliková. Toto ocenění bude patřit ženě, kterou už všichni určitě znáte z divadelních prken. Už mnoho let se na těch prknech pohybuje, a to ne proto, že by nebyla teďka v nejlepších letech, ale proto, že už od raného mládí hraje divadlo. Já jsem moc ráda, že se můžu počítat do lidí, kteří s ní na těch prknech několikrát stáli, protože je to herečka, která ke svým rolím přistupuje vždy velice zodpovědně a studuje je velice precizně. Tato herečka a členka tedy divadelního souboru Tanval je Dana Rajmanová. Byla jsem úplně v šoku a vůbec jsem to nečekala. A vám tady spoustu let hraje vaše žena, no co říkáte na to? No, to je pravda, marně jsem počítal, kolik to bude let, ale jsem rád, že jí to baví a že trošku přispěje i druhém pro radost. No samozřejmě jsem velmi ráda, jako musím říct, že to člověka jako psychicky odreaguje od své práce, kterou dělám normálně v civilu, takže jsem určitě velmi ráda, že jsem tady a že jsem dostala to ocenění. Já jsem ráda, jakože jménem Svazu českých divadelních ochotníků jsem mohla ocenit hnedka dva členy divadelního souboru EF Burian Tanval, protože jak Daniel, tak i Dana jsou opravdu na svém místě, jsou perfektní a pro mě je vždycky čest s nima bejt na jevišti, anebo i v tom zákulisí. Divadelníci se chtěli připomenout nejen slovy, protože vždycky ten vizuální dojem je lepší než jenom slovo. Takže se sbírali fotografie z archivu soukromého, co měli k dispozici jako soubor, a dělali to vlastně divadelníci Dana Hozdová, Dana Najmanová a manželé Koďouskovi. To je jejich práce. Moc krát díky, Ančo. My jsme přišli s pěveckým sborem, teda Harmonia, jsou to dívky a přišli jsme zaspívat a zpestřit vlastně tady odpoledne k té velké slávě, k 70. výročí tohoto našeho tanvalského divadla. Zaspíváme písničky všeho možného druhu, taková všeho chuť, zpíváme lidovky, spirituály, populární písně. Kroniku samozřejmě máme, je tady vystavena k dispozici k prohlídnutí divákům. Snažili jsme se, aby v ní bylo zapsáno všechno, takže jednou, až tady nebudeme, tak třeba nějaká další generace si bude moci zavzpomínat a může se podívat, co se tady všechno dělalo v Tanvaldě, tak snad se to bude někdy hodit. Samozřejmě, že diváci taky mají možnost dneska do kroniky zapsat svoje dojmy. Doufám, že se nebudou stydět a že tam něco zapíšou. A ještě bych chtěla podotknout, že to naše tanvalské divadlo nemůžeme dělat bez takového kamarádství a pomoci ostatních divadelníků z celého širého okolí, takže nám tady pomáhají divadelníci z Desné, z Josefodolu, z Lučan,
já nevím, z Jablonce kdysi. Prostě kdo má ruce, nohy a je náš kamarád, je tady vždycky vítán a může se zúčastňovat s námi na studii našich her a každého rádi mezi sebe přijmeme. Na počest tohoto výročí nastudoval soubor novou premiéru pohádky Malá mořská víla na motivy Hans Christiana Andersena a zopakuje hru, kterou už tady dávali i mimo Tanvald, Tah dámou a ne napřed sklenku vína. Při příležitosti 70. výročí založení našeho souboru jsme si na dnešek připravili premiéru pohádky od Hanse Christiana Andersena, kterou upravil a režíroval Vlastík Hozda. Pohádka se jmenuje v našem podání Pohádka o mořské víle a na rozdíl od Andersena naše pohádka dopadne dobře. Jak se povedla premiéra a co divák? Co jste říkají divákovi? Tak na to, že bylo plné kino, jak v přízemí, tak na balkoně, tak diváci byli úžasní, dávali pozor, nerušili, bylo to prostě super, tleskali, ty reakce si myslím, že byly výborné, takže pravděpodobně se to divákům líbilo. I tenhle ten prcek je rád, že to viděl. Myslím si, že to je skvělá pohádka, myslím si, že děti baví a dospělí taky, že si každý najde něco svýho. Dnešní premiéra byla pro mě osobně hodně speciální, protože byť teda nebyla zdaleka první, tak to byla první role prince, se kterou nemám absolutně žádné zkušenosti, takže jsem se s princem musel opravdu důsledně snažit zkamarádit. Snad se to nakonec povedlo a vlastně jsem se díky tomu zase i naučil kousek nového divadelního řemesla a myslím si, že ve spolupráci s kolegama i s naším technikem jsme divákům předvedli něco, co se jim mohlo líbit a mohli být spokojení i rodiče, i jejich děti. A s divadlem dneska nekončíte, to je významný den? Ne, dneska po pohádce pokračuje vernisáž fotografií a plakátů. Jako hosté nám tady vystupuje dívčí pěvecký sbor Harmonia ze Zuštanwald a po tom jejich vystoupení se mohou lidé podívat na výstavu, prohlédnout si a od 5 hodin pokračujeme reprízou naší výborné komedie Tah dámou a ne napřed trochu vína, kterou již mnozí diváci viděli, ale přesto se na ní rádi chodí dívat znovu, protože si myslím, že se nám také povedla. Tak, pojď sem. A kdyby něco, keci, tak zachraňuj. Ne, tak nic, jo. Tak keci, potvoro. Kecej, potvoro. Pojď, pojď, pojď. Kecej, potvoro. Jdeme na to. Silvie, nevidíš je tam někde? Na louce nebo nahoře, na stráni? Ne, nikoho nevidím. Tak pojď sem, počkáme na ně tady. Je to komedie na motivy hry Miroslava Horníčka, kterou opět upravil a režíroval Vlastík Hozda. Je tady možnost občerstvení, za což teda děkujeme městu Tanvald, které nám tuto možnost tady poskytlo. A myslím si, že diváci s námi mohou strávit pár pěkných chvilek, jak v předsálí kina, tak při představeních. A společně s námi oslaví to naše slavné 70. výročí. 70 let je dlouhá doba, jsem rád, že se to tady pořád drží a děkuju všem účinkujícím i těm, co se to zasloužili, že se tak o to starají a že tuto tradici drží a doufám, že to bude ještě dalších 70 let. No, co bych tomu říkal, že tady je taková dlouhá tradice, asi se tady sešli lidi, který to bavilo a dali se dohromady. 70 let je obrovský výročí, obrovská doba, množství divadelních představení, hodně práce. My jsme zažili v loni toto výročí a vím, co to dalo našim předkům za práci. 70 let udržet divadelní spolek, divadelní nadšení. Já si myslím, že se to tady předává z generace na generaci. Ochotnické divadlo bylo kdysi dávno téměř jediným zdrojem zábavy. No a holt, někde se to podařilo, že trvá dodnes a dejš to pámbu, aby trvalo i dál. Já jsem slyšela, že amatérské divadlo má přejít pod UNESCO jako národní památka česká, že nikde ve světě nemá právě ochotnické divadlo takovou tradici jako v Čechách. Mám z toho upřímnou radost, i když jsem se jako herečka zúčastnila jen dvou vlastně věcí, dvou her, ale líbí se mi, jakým způsobem Hozdovi pracují, myslím si, že tomu dávají opravdu hodně a teď mě úplně nadchlo to, že i na naše kostýmy, to je prostě bomba. A malé mořské
Bílé. Divadlo se mi líbilo. Spolku bych popřál, aby do budoucna sehnali další mladý nadějný herce a aby jim to vydrželo ten elán. Já bych jim popřála to, co jsem řekla na závěr toho mého povídání dole. Aby jim ta láska, s kterou dělají Ochotnické divadlo, aby jim zůstala ještě pohodně let. Souboru EF Burian Tanwald bych popřál hlavně, ať žije, ať vydrží, ať se mu hlásí noví členové, noví nadšenci, který věnují tomuhle koníčku de facto veškerý svůj volný čas, protože divadlo ani není tak koníček, on to už je spíš životní styl. Takže přeju souboru EF Burian Tanwald, aby ještě mnoho dalších let, mnoho dalších generací nadšenců se mu s láskou věnovalo a drželo tuhle tradici při životě. Divadlo bych popřála, aby trvalo ještě hodně, hodně let. Možná i až tady nikdo z nás nebude, aby to divadlo furt teda trvalo, protože 70 let to je krásný věk a divadlo si zaslouží, aby to bylo aspoň 270 let, 300 let. No co bych si přál, ještě aby nás bylo víc, protože teďka je nás asi 6-7, musíme schánět lidi z okolních souborů, u nás hostuje dost lidí, aby nás bylo víc a pěkný hry, aby to byly. No. Thank you.
mě miláčku k srdci nepřirost, já tě pím půl a mám tě víc než dost. Teď se nacházíme ve Zlaté Olešnici. Hledali jste během roku to zlato tady? No, hledali jistě, všichni ho hledají urputně. Víte, jaká je teďkon doba, takže o to víc se hodí nějakou tu cihličku nebo nějaký ten kousek toho zlata najít, jo. Ale bohužel je to bezúspěšný, ale místní vytrvávají. Zatím teda jsou furt s těma bramborama jako spokojenější některý. Říkají, že to je jakoby taková jistota, ale já věřím tomu, že se to tady opravdu najde. Dá se při tom hledání nějakým způsobem použít bicykl? No, byly už takové zkoušky, jeden zapřáhnul pluh a že by pluhem voral a přitom si myslel, že by odkryl nějaký ten zlatý kousek, ale asi po 150 metrech to vzdal, protože zjistil, že to neutáhne a že to prostě nejde. Tak bylo to docela dobrý, jako v pohodě. Naštěstí není takový vedro, loni to teda bylo horší, když jsem na to teda navlečenej pořádně, tak se to dalo přežít, docela to šlo. My prostě když nemůžem, tak jdeme ladnou chůzí pěšky vedle kola, tak se to dá přežít, takže dobrý. Jsem si všiml na vašem kole toho vynálezu, co je na tom předním kole. Myslíte tady tuto krabičku okovovou, která když se přiloží k tomu plášti a roztočí se tam takový ten to ozubené kolečko, tak by měla vyrábět elektrický proud, což bychom mohli taktéž posunout do mistrovy historie a možná se o to i zasloužil, což prameny přímo neuvádějí, ale někdo to zmiňuje a věřím tomu, že tomu tak určitě bylo. Myslíte, že je potřeba během cyklojízdy integrovaných složek záchranného systému? Já myslím, že dneska potřeba nebude, ale jinak se užije. Tak letos jsem si vzpomněl, že jsme kdysi v mládí jezdili s Járou tady po těch koncích a tak jsem si říkal, že na jeho památku zase vyjedu. Takže jsem si myslel dobře, že to zařízení na vašem kole je jeho odkaz. Je to jeho odkaz, akorát on to měl ještě vylepšený tím, že to jezdilo na vodík, my jsme teď to nalili benzín kvůli ekologii. No a teďka máte před sebou náročnou cestu do Tanvaldu. Jo. Až je to až ku podivu, že 6 let po sobě nám vychází počasí. To je až neuvěřitelný, k tohle to se prostě může podařit. No ale myslím, že ta cesta bude pěkná, jako každoročně, budou tam nějaký pěkný zastávky s výhledama a máme zajištění dokonce tentokrát už i občerstvení, takže nás doufám nemůže nic překvapit. Vy už jedete po několikáté, co vás táhne? Tato akce se mi líbí, zaprvé je to tady v domácím regionu a baví mě to, zúčastňovat se této akce. Já už si cestu dneska užívám, protože jsem u Navarova píchnul, takže mě čeká teď malý servis, oprava. Ale servisní vozidlo už je na cestě, takže doufám, že peloton stihnu. Mimo prvního ročníku jsme tady na každém zatím byli a vlastně to jezdím už čtvrtý, vlastně to už pátý rok jezdím z toho Návarova sem a vlastně celou tu trasu, takže se to opravdu užívám. Už na Šumburku u kostela na mě čeká teda manželka, která je taky dobově oblečená, takže pak si to užíváme společně, tu další část toho programu. Jak se stalo, že jste se tady dneska ocitli na spanilé cyklojízdě? To je naprosto jednoduché, protože mám od narození pocit, že jsem vzdálená příbuzná Járy Cimrmana. Já hledám kořeny. První kořen jsem našla, jsem v stejný datum narození jako pan Svěrák, o pár let mladší. Lze, jste taková mladá dáma, jezdit na bicyklu podobně jako na koni, to znamená nohy jsou na jedné straně, anebo musíte rozkročmo? No, zatím jsem to aplikovala pouze rozkročmo, ale pokud by se našel kopeček a následný dokopeček, tak bych to mohla zkusit samozřejmě i jako na koni bokem. To se nebojíš jet takovou dálku na kole? Nebojím. A co ti přijde vždycky nejhezčí na té cestě? Nejvíc pivko. Já vždycky přijedu na pivko a hned si něco dám. Když jdeme s Simimana, tak si tady zastavíme a tatínek to vždycky vymyslí. Jako cizinci jste v podstatě důkazem, že jméno Járy Cimrmana zní i za hranicemi. Tak slyšeli jsme to nazvisko i no to bylo tež takovou inspirací, aby přijechat, bo bardzo lubíme jeździć na starých kolách a biegać też na běžkách starých. No i tu nas kolega z Tanwaldu, Petr Ryk, zaprosił na tą imprezę właśnie na kolach.
Tak, bardzo lubimy jeździć zarówno na nowoczesnym rowerze, jak i na starym. A imprezy retro mają specyficzny urok i bardzo jesteśmy szczęśliwi, że możemy dzisiaj brać udział w tej imprezie na cześć Jary Cimrmana. Jelikož jsme nabrali trošinku časovej skluz, ale tím se nebudem stresovat, radím vám, jděte pomaličku, to dvoukolo bych doporučoval, aby z toho kopce z Bohdalovic radši sešlo. Je tady lékař, prosím vás? Je tady lékař. Děkuji. A kdo se flinká? Dobře spínká. A nikam se, ale nikam se nežene. A když je třeba kousek chleba, vždycky se žene. Celá jízda přijela ke kostelu do Tanvaldu na Šumburg. Ve 12 hodin se zvoněním zvonů přesně se trefili a přijeli. Letošní ročník spanělé jízdy je již šestý pořadí a opět ho pořádá Svazek obcí Mikroregion Tanvaldsko ve spolupráci s městem Tanvald, divadlem Jary Cimrmana a areálem Učáva Příchovice. A dokázal byste v paměti vylovit, jaký vztah měl k Tanvaldu pan Jára Cimrman? Tak on, když se sem dostal a seznámil se s panem Padevětem, u kterého nejdřív bydlel, než se přestěhoval k Lešnerům, tak si myslím oblíbil jak krajinu, tak lidi a rozhodl se, že tady tráví stáří, proto my jsme tomuhle regionu říkali kraj Cimrmanova stáří. Čili ještě jednou velice srdečné přivítání, já bych chtěl poděkovat všem, kteří zpestřili to dnešní odpoledne, kteří přišli v dobových kostýmech, všem, kteří se zúčastnili ty spanilé jízdy. Letošní rok bude jiný v tom, že divadelní představení Hra Afrika se uskuteční již od 15 hodin, protože večer v 18 hodin bude poklepání základního kamene na stavbu muzea Jary Cimrmana na Příchovicích u restaurace Učápa a základního kamene k výstavbě majáku Jary Cimrmana. Především chci jménem všech jezdců pozdravit. Ahoj. Jsem se neoholila. Ale hlavně jednu veselou historku vám řeknu, která se teď stala při jednom sjezdu tady z toho kopečka. A sice jeden kolega vedle mě prosvištěl docela doznačnou rychlostí. Říká, co blázníš? A on říká, nebrzdí mi to. Myslím, že tady ještě není, ale neviděl jsem ho. Že to už ho nikdo neuvidí. Jinak cesta byla krásná. Opravdu tenhle ten kousek trasy, který si jezdí, doporučuji všem, abyste si ho všichni projeli. Je to opravdu krásný kus. Myslím, že první nebo druhé ručníky pan Zdravák jel s náma. Můžu se zeptat, jak jste to, Jiřínko, udělali, že sotva zazvonili zvony v poledne, tak se objevil první jezdec. To jste čekali pod kopečkem, nebo ne? Tajemství. Možná, že až se nabije, tak mi to řeknete. Rozhodně. Ale je to jim hodně. Kostela bylo přivítání jezdců, byl tady projev pana Svěráka, jezdci nám vlastně se představili, říkali zážitky z jízdy a pokračovat bude přehlídka modní a přehlídka jezdců.
Okamžitě se všichni cítíme bezpeční, puste, zapalujte si. Zeptáme se pána, jestli něco nešimrá. Šimrá a hezké. Zvonek vám zazvoní určitě. Červená stuha znamená nejlepší tým soutěží. Jedno kolo s dvěmi muži. Více učilový stroj československá zbrojovka, kdy vozíme podle pohlaví. Buď to vpředu, to jsem měl před chvilkou, nebo vzadu. Přátelé, je to obou pohlavní stroj. Pane starosto, vy sám jste cyklista. Snažím se trošku jezdit, ano, ale cyklista bych si neříkal asi. Tak jenom rekreační, jako je to na mě asi vidět. Já jsem veliký cyklista, ale dnes bohužel jsem nemohl na bicyklu sem dorazit, aniž to zde budeme hrát i provozovat a sám budu tu akci moderovat. A vy sám přes vaše vytížení pracovní dostanete se někdy na kolo? Já to umění udržuji akorát o prázdninách, protože na chalupě mám kolo a to dost dobrý, takže po okolí jezdívám na takové svoje vyhlídky a tak. Někdy se mnou jedou vnoučata, ale jezdí rychleji než já. Elegantní figurína předvedená a zastavení se skočení z kola, zabrždění. Přátelé, máte jistě svá turecká jména? Já turecký, sudecký, ty. Jo, tak teď jsem dostal zprávu. Není to turecké komando, ale je to sudecké komando, ty vole. Jsme se k ním přidali z lásky k tomu krásnému starému oblečení, k těm krásným starým zvykům. A já sama osobně jsem velká ctitelka podkrkonošského folkloru a dneska jsme předváděli módu z přelomu století. To znamená, dokud se ještě nosily dlouhé sukně, různé kloboučky, dešníčky, lehonké boty, kdy se nosily ještě spodničky a takový ty nádherné věci. Takže máme to všechny moc rádi, no to víte, že se taky někdy pohnípeme, ale to bychom nebyli ani ženský. My babky se snažíme ten spolek zachránit a prostě máme to moc rádi. Neděsí vás cyklostezka Járy Cimrmana v Tanvaldě? Te prosím vás, já se sem každý rok těším a vždycky si říkám, kdy už ten pábu přestane nad námi držet ochranou ruku a bude zima a deštivo a ono se to vždycky takhle vybere. To je milý, ty lidi ode mě tady u kostela nečekají žádné velké vystoupení, stačí, když je pozdravím a přečtu něco z našich seminářů. No a pak tady hrajeme v kině, které se jmenuje Kino Jas Járy Cimrmana a jehož maketu znají už všichni návštěvníci Pražského divadla Járy Cimrmana, protože před sálí máme velkou, je tam ta soška nasvícená, takže je to slavný už. Co jste se rozhodli nám letos zahrát? Je to Afrika a vybírali jsme to tak trošku s ohledem na ty balóny, protože se tam letí do té Afriky vzducholodí. Zhruba asi ve stručnosti, o čem hraje? No, výpravě po stopách jakoby holuba, ale přesto prostě cimrmanovská výprava do nitra Afriky. Jestli byste byl tak hodnej a zacitoval mi nějakou vaši oblíbenou repliku ze hry Afrika. Ze hry Afrika? Jsou to černoši? Jsou to černoši albíni. Řekněte, jak se vydařilo dnešní představení? Dnešní představení se vydařilo výborně, protože ani jednou jsme se nespletli. Skoro tam, ne úplně, ale skoro tam bylo úplně všechno, co tam mělo být. Výborně. A jaká je vaše oblíbená replika ze hry? Z této hry replika? Moje repliky jsou všechny oblíbené, zvláště pak je oblíbená ta, na kterou si dobře vzpomenu. Co člověk není z toho? Pouhým rozumem pojmou. To jsem ti chtěl říct, ale ty nejsi briefingový typ. V kině Jas v Tanvaldě je výstava 5 ročníků spanilých jízd cyklostezkou Járy Cimrmana nostalgickým objektivem. Vlastně takové náladové fotky z celé té akce od roku 2006. A je tam ještě umístěn model budoucího muzea,
Járy Cimrmana a majáku Járy Cimrmana. Ten model je tam jenom dneska. Po divadle je možný se přesunout na Příchovice, k areálu u Čápa, kde bude poklepání na základní kámen stavby muzea a majáku Járy Cimrmana. Já jsem v životě neviděl takový dav lidí, který by čekal na kladívko. Nejdu z pohřbu, to je oslava. Ale my máme od komory architektů nařízený, že máme chodit v černým. Ta věž není věž, ale je to maják. Vystupuje z muzea Járyna Cimrmana. Jak tu stojíme pod náma, tak tady bude plošinka a to muzeum bude dole. Drazí lidé, to byl pan architekt Reiniš. Zdravím vás od horkozdušních balonů, které jsou tady za vámi tamhle připraveny na těch přívěsných vozících. Já tady mám pokusný balonek, doufám, že nebude jediný, který dneska uvidíte. Pustíme si, kam asi zhruba odletíme. Než vzlétne, tak vloží do koše kámen z tohoto památného kopce a ty kameny budou rozneseny v úkol po širém kraji. Pan Svěrák předává slavnostně kameny pilotům. Samozřejmě jsem rád, ale není to poprvé, protože už byl výstup na Štěpánku před výstupem vlastně na Altaj. Takže je to druhá akce, která jde směrem na Kořenov. Vy sám myslíte, že Cimrman měl k Příchovicím a ke Kořenou nějaký zvláštní vztah? Určitě, tak podle těch různých vyprávění, tak tam tudy procházel a přešel vlastně směrem na polskou stranu přes přechod na Jizerce. Divit jsem se sotva stačil překrásnému okolí. Hory, doly, lesy, luka, všude, kam jen pohlédnu. Radostní mi srdce puká, postavím tu rozhlednu. Scháníme předměty, které se mohly s Cimrmanem setkat. Předměty z jeho doby. Kdo něco takového máte a chcete to muzeu věnovat, ten je náš a toho máme rádi. A teď poklepeme na základní kámen majáku Járy Cimrmana. Já ještě taky, a to třikrát. Styč se majáku! Potlesk! Ona tam se hodně podílím, takže na to říkám, že to je dobře. Na té organizaci celý tý rozhledny a strašně doufám, že se to povede postavit do příštího roku. Byl to Šimáček, známý šviháček, všech dívek vytoužený miláček. Byl to Šimáček, známý šviháček. Budeme opět vyhrávat i tentokrát na Příchovicí s celou kapelou. Bude to vynikající. Co jste připravili letos pro lidi? Připravili jsme si spoustu starobylých staročeských písniček, rozšafných, takových trošičku odvážnějších, ale i takových zamilovaných a krásných. Vesměs. Sotva jsem šáhnatý kůr, už jsem si šel muziku, už jsem si šel muziku. Pak už nic nebude mít, jestli nám zahyne, všechno s ní pomíne, potom už nebudem žít. A k tomu ještě bude doprovodný vzlet balónů. Horkovzdušných, velkých, opravdových balónů. Balóny ponesou základní kameny z té stavby a poselství do všech stran světových. Ten vzduch, aby letěl nahoru. Nešli ztratit. Ahoj! Ahoj!
A co ty sama bys si přála do budoucna ohledně téhle akce? Já bych si přála, aby akce pokračovala každoročně, aby muzeum vyrostlo, aby stál i muzeum, i maják, aby se ty myšlenky Járy Cimrmana, tyhle toho laskavého humoru, aby se šířili dál, aby se třeba i navazovaly další akce a vymýšleli jsme nové věci. No. No tak v každém případě, aby pokračovala, protože příští rok bychom měli otvírat rozhlednu a před chvílí jsem se dověděl, že se tam našla další stezka Járy Cimrmana, u Mariánských schodů přesně řečeno, takže já si myslím, že náplň bude pak každý rok. A co byste si přál, aby bylo dál? Dál samozřejmě tato akce, aby se opakovala každý rok, aby jsme se sešli ve větším počtu lidí a je to jenom přínosem i pro turistiku a pro lidi tady v okolí. No tak já bych si hlavně přál, aby tato akce vydržela. Letos je 6. ročník, abychom se dočkali za 4 roky toho 10. ročníku a věřím tomu, že přízeň divadla Járy Cimrmana a zejména pana Svěráka po celou tu dobu vydrží. Já bych si přál, aby to bylo tak, jako to je teď, aby to bylo pořád ve stejném duchu a aby přišlo ještě víc lidí než dneska, protože počasí to už nám přeje vždy. Svatý Petr, můj jmenovec. Líbil se mi to hezky a s Tamvaldou jsme se potkali tady, no a všechno se mi to líbilo. Je to taková hezká tečka za tím naším příběhem. Malý louký vás, sedí pěkná blondýnka, sedí pěkná blondýnka. A u malýho okýnka sedí pěkná blondýnka, sedí pěkná blondýnka. A lan štrmáku pojď jen blíž, snad se holky nebojím. Sotva jsem šála klikl, už jsem slyšel muziku, už jsem slyšel muziku. Sotva jsem šála kliku, už jsem slyšel muziku, už jsem slyšel muziku. Má milá, Kamila. Citát z Litákovské kroniky. Přečtu vám stranu 258 z roku 1903. Úroda letos dobrá, zvláště v žitě. Jen starostovi obce panu statkáři Fulínovi se neurodilo. A to vinou přivandrovalého Cimrmana. A pan statkář mu tolik věřil. Ačkoliv opětovně slíbil, že obec opustí, setrvává u nás i nadále a působí škody. Starosta Fulín žalován městem Tanvald a vyměřena mu pokuta i úhrada soudních výlok. Stalo se totiž, že Víteják usmyslel si zavádět v obci novotu. Na obecní pastvině konal pokusy smetání hnoje pomocí výbušnin. A usoudiv, že se věc daří, přemluvil pana statkáře, aby dal na svém největším lánu svésti veškerou klévskou brvu na velikou hromadu s tím, že ji rozmetá jediným mocným výbuchem. Nálož odpálená den posvatučních svátcích za přítomnosti téměř celé obce však nerozmetala brvu na vše strany, jak přislíbeno, ale tato vznesla se v celku do výše a zmizela v povětří. Pole zůstalo tak nepohnojeno, a naopak nejlepší ornice odnesena. Vprostřed lánu pak vyhloben kráter, na jehož místě nalézá se dnes rybník Petarda. Na vyprávění očitých svědků dopadl hnůj pana starosty na malý rynek v Tanvaldě. Nekonal se každoroční trh bílého plátna. I naše litákovské talce, kteří se trhu zúčastnili, tato událost silně poznamenala. Když se vraceli domů, bylo již nadálku cítit, že prožil cosi hrozného. Tato událost je smutná nejen pro pana starostu, ale i pro celou naši krásnou českou obec, které dnes v Tanvaldu nikdo neřekne jinak, nežli Scheißdorf.
jako z udělání, když už jsme, milí přátelé, mysleli, že z pozůstalosti Jary Cimrmana nenajdeme nic, jsme v Liptákově objevili krátkou báseň, která je pro tuto příležitost jako stvořená. Že ji napsal Jara Cimrman je naprosto jisté, protože nese všechny znaky jeho poetiky. Hlavně je tam absolutní rým. Poslechněte si ji jako první na světě. Jmenuje se Tady pobudu. Tam, kde teče Kamenice, tam, kde teče jezera, hodných lidí na tisíce, skoro žádný mizera. Jsou tu lidé dobří, pilní jako bobři. Velmi málo pobudů, tady asi pobudu. Padevět, ta dobrá duše, půjčil mi svůj bicykl. Cestou však mi praskla duše, absolutní rým. Leknutím jsem vykřikl. Když jsem kolo domů tlačil, po cestě i po poli, divit jsem se sotva stačil překrásnému okolí. Hory, doly, lesy, luka, všude kam jen pohlédnu. Radostní mi srdce puká, postavím tu rozhlednu. Lokální infokanál, který právě sledujete, je nově dostupný i v digitálním nekódovaném formátu DVB-C. Přelaďte si na vyšší kvalitu, případně se informujte o detailech na zákaznické lince 488 999 488. Vaše nej.cz.
16. února 2016 a my pokračujeme v také pomyslné druhé části s vyprávěním s panem Ladislavem, inženýrem panem Ladislavem Žákem o sklářské rodině Riedlů. Celá tato naše povídání vzniklo na základě toho, že bychom chtěli, nebo bychom rádi dotvořili expozici současného muzea nebo nově vznikajícího muzea, kterou bychom z převážné části chtěli věnovat rodině Riedlů a žití v té době a výrobě, která s nimi bezprostředně souvisela. V tom minulém natáčení jsme se dostali až k těm nejdůležitějším, aspoň podle mýho, Riedlům, což jsou synové Josefa Riedla, sklářského krále. Hovořili jsme tady o Hugovi, Otovi, Wilhelmovi a dostali jsme se až k synovi z druhého manželství, Josefu Riedlovi mladšímu a jeho krásné stavbě Riedlově vile, kterou postavil vlastně pro svou manželku, protože Cherchez la femme platí úplně všude. A já bych teda ještě připomněla, že k těm synům patřila dcera Róza. Jo, když hledáme ženu. U Riedlu, tak pan Riedl, nebo pan Josef Riedl měl z druhého manželství ještě dceru Rózu. Ano, kromě syna Josefa, dceru Rózu, na kterou se pozapomíná. A já si myslím, že ženy jsou hrozně důležitý. Všude a vždycky. No, ta Róza, když už o ní mluvíte, to byla sestra Josefa Riedla mladšího. To byla sestra, jo? Protože ten Josef Riedl, když se starý Kenny oženil, tak první dítě, jo, byla Róza. A pak teprve byl Josef v 62. roce. Jo? A on se v 1859 oženil. V 60. měl tu Rózu a v 62. toho Josefa Riedla mladšího. Jo? Tak jenom, aby jsme si to nějak jako urovnali. No a já jenom posledně bychom zakončili tím, že ten Josef Riedl mladší postavil vilu tato a že měl tři děti, jo? Helenu, Valtra a Arno. Jo, tyhle tři děti, že měl, tak to jenom, aby jsme jako měli ten úvod do toho. Ale ten Josef Riedl mladší, jo, ten byl svým bratrem Vilémem cepovan. Ten Vilém byl úžasně, to už jsem o tom říkal, erudovaný a pilný člověk. To byl vlastně nejvýznamnější Riedl, ten Vilém. Ten Josef nebyl špatný a starý taky nebyl špatný, ale nedosahovali ty úrovně, co Vilém Riedl. Já jsem o něm už myslím mluvil, že jo? Jenom jsme se zapomněli asi zmínit o tom, že ten Vilém byl i v představenstvu toho vodního družstva že no, nechal postavit Riedlovu hrobku. Tyhle dvě věci bychom asi měli zmínit. To můžeme, potom se k tomu vrátit, k vodnímu družstvu. Ale to je taková epizoda spíš toho Viléma Riedla, která ho dovedla až do smrti. On byl obžalovaný, když ta přehrada na Bílý Desny se protrhla. Tak teďka hledal se viní. Tak se obvinili ti v této představenstvo, který vlastně jo, se rozhodlo postavit ty přehrady. Ty postavili přehradu na Černý Desny, to je tu souš, a pak na Bílý Desný. A chtěli stavět ještě na Kamenici, ale k tomu už nedošlo, jednak protože ten Ince, ten zemřel. Při cestě po Kamenici v Josefově dole zemřel. Ten Ince. To byl ten projektant, že jo, si to známe sám. Ten Němec. Ale to jsme teďka odbočili, vrátili jsme se někam jinam. Držme se teďka toho Josefa Riedla mladšího. Já jsem už říkal, že ten Josef Riedl mladší měl ty tři děti. Helenu, ta byla nejstarší, pak to byl Walter a Arno. Ale my se teďka budeme bavit o Josefovi druhým. Ten Josef druhý, ten byl jako všichni ty velmi nadaný. Ale ten jeho bratr, který byl starší, ten Vilém, ten cítil v něm, že kluk je nadaný a tak ho
využíval. Pověřoval ho velmi těžkýma úkoly. První úkol, který mu dal, řekl, tak ty se budeš starat o Bronzenfabrik. To bylo vlastně pomocný provozy, kde se stavěly stroje, formy a všechny tyhle ty věci. To bylo velmi náročné, jako to pro mladého kluka, řídit ty lidi. No, ale on to zvládl, a protože věděl, že Italové, Benátky, jsou mnohem ve skle dál, jako Murano a tohleto, tak se jel podívat do Itálie. A při té příležitosti viděl, že vyrábějí perličky, ten rokajl, jak my tomu říkáme, anebo Němci český šmalc. Krásný český slovo. No a tak, když tam jako to obcházel, tak říkal Hergot, u nás se dělali taky perličky, ale takzvaný brusný sklo, čili se neotavovalo. Ty perličky se vlastně otavujou, že jo? Proto se tomu říká šmelc, že se tavějí. Ten rukaj, ty perličky kulatý, který... Ale předtím se dělaly tady perličky, které se sekaly z tyčinek. Normálně se sekaly na pukacích kotoučích a takhle to ty lidi, jo, dělali. A několik tisíc lidí bylo zaměstnaný hlavně tady na Železnobru, a tak, protože to bylo mizerně placený. A Němci mizerně placenou práci nedělali. Ty se věnovali spíš jako bižuterii, kovový, jo, i skleněný bižuterii, ale nikoli je takový ty nádeniční, je tomu sekání a to. Oni potom tu sekanici, že jo, od těch domácích dělníků brali a pak ji dál zušlechťovali. Tím, že jim brousili, a tomu říkají dvoukrátky, a to broušení spočívalo v tom, že oni měli dřevěný sud, který byl rozpůlený a dovnitř byl nasazený kámen, pískovcový kámen. A do toho se ta sekanice dala, nalila se tam voda, ten se zavřel a to se otáčelo. A tím, jak se to otáčelo, tak ty ostré hranky, ty se omlely. Jednak se trochu mezi sebou, ale omlely se hlavně ty ostré hranky. No a pak se tahle ta několikrát vyprala, protože tam byl písek a šlém a tohleto, to se několikrát muselo vyprat a pak se to sušilo. A když byly vysušeny tyhle ty, pak se povrchově zušlechťovaly. Třeba proutav se říkalo, to znamená, že to dali do sudu, dali tam barvu s anilínem a se šelakem. A ten se dostal do těch dírek. A pak se to znova dalo do toho a ten povrch se omlel. Ale v těch dírkách se to nemohlo omlit, takže byl krásný průtah. Barevnej, jaký jste. Ale pak přišli na to, že nejenom tyhle anilinové barvy, ale že se tam může dát taky dusičnan stříbrnej. A tím to bylo stříbrné zrcadlo, že jo, tam se dal ten dusičnan stříbrnej a cukr. Ten cukr prostě byl jako acidy. A vevnitř bylo zrcátko. A to je ten průtah stříbrnej, že jo. A to zase když to, pak se to zase omlelo a ten povrch, protože to bylo celý stříbrný, tak ten povrch se omlel, ale ten v těch dírkách, ten průtah ostal, tomu se říkal průtah. No. Tak tohle to je, ale to tady uměli a to bylo, tomu se říkalo taky perličky, jo, ale ne šmelc, protože to se jako netavilo, neotavovalo. To se jenom obrušovalo, jo. A proto se tomu říkalo brusné sklo, jo. Těm tyčinkám a to, ze kterého se to sekalo, bylo brusné sklo. A ty perličky, které byly také, jak se vám říká, obroušeny v tom sudu, ty hrany, tak tomu se říkalo dvoukrátky. No dvoukrátky proto, představte si, že to byly šestihranné tyčinky,
No a teďka se obrušovali. Tak se neobrušovali jenom takhle rovně, ale i na těch hranách. No, tak to byl dvoukrátky, ale protože to ještě nebylo dost efektní, tak se navlíkali na drát ty dvoukrátky a zase na bruse se dělala třetí hranka. A to byla třikrátka. To normálně měl na drátu natažený ty perličky a přitlačoval to k brusu. A tam se tvořila třetí hrana tím přitlčením. A to byly třikrátky. Tak tohle to všechno uměli a v tom byli opravdu jablonečáci světoví. To nikdo, ani Němci, ani no konec konců Taliáni to nepotřebovali. Protože ty měli ten šmelc, jak se říká, že jo, ty perličky, otavovaný ve ohni. A tak ty byly mnohem efektivnější a požadovanější na světových trzích. Při jízdě po silnici E65 z Prahy do Harrachova, po projetí Tanvaldem, vás přivítá příjemné a pohostinné městečko Desná v Jizerských horách. Kopcovité okolí Desné a krásná příroda lákají k odpočinku i aktivitám, které obnovují zdraví, sílu a radost ze života. Proto sem také po celý rok míří tisíce turistů z České republiky i ze zahraničí. Městu dala jméno říčka Bílá Desná, která tudy protéká. S vodou je život ve městě spjat od nepaměti. Už v původní dřevařské osadě poháněla vodní kola pil, mlýnů, brusíren skla, papíren, textilky a skláren. Proto má také Desná ve svém znaku kromě jiného i řeku s vodním kolem. Některé průmyslové budovy na Bílé i Černé Desné zůstaly zachovány dodnes, stejně tak jako původní jizersko-horské chalupy, kde žili dělníci. Kromě domků zůstala po dělnících v Desné ještě jedna rarita. Před horním koncem Údolní ulice se na Mariánskou horu šplhají schody. Vystavěli je dělníci, kteří chodili z Mariánské hory do Desné za prací. Koncem 19. století bylo schodů údajně 365. Podle pověsti dělníci každý den v roce zasadili jeden stupeň.
Voda ale nebyla vždy jen dobrým sluhou. Zatímco jiná města sužovaly epidemie či válečné útrapy, Desná trpěla povodněmi. Ve druhé polovině 19. století škodil vodní živel v obci hned několikrát. Občasné pohromy dovršilo protržení údolní přehrady na horním toku Bílé Desné. Září 1916 se sypaná hráz ani ne rok starého vodního díla protrhla. Obrovská masa vody cestou údolím pohltila vše, co jí přišlo do cesty, a zaplavila obec. Voda do obce přivalila také balvan, který zde dodnes stojí, aby připomínal následky katastrofy. Zahynulo 62 lidí, 33 domů voda zničila úplně, 69 jich vážně poškodila. Přehrada už nebyla obnovena a na jejím místě nalezneme pozůstatky. Šoupátkovou věž s výpustí, přepadovou kaskádu, zaústění spojovací štoly, která je významným zimovištěm netopírů. K 80. výročí katastrofy byla protržená přehrada na Bílé Desné prohlášena kulturní památkou. Dnes míří na místo turisté, kterým tady slouží krátká naučná stezka. Současná podoba města vznikla po druhé světové válce, kdy sem přišli noví osídlenci v roce 1949. Spolu s původní obcí Desná bylo spojeno 10 dalších osad nebo jejich částí. Na město byla Desná povýšena v roce 1968. Desná má staletou sklářskou a keramickou tradici. První sklárna zde stála už v roce 1680. Porcelánka pak začala s provozem v první polovině 19. století. V 19. století byl v Desné rozvinut také textilní průmysl, včetně jeho strojírenství. Ten ale kvůli koncentraci výroby do velkých továren zanikl. Na sklářskou tradici navázala v 90. letech 20. století akciová společnost Ornella Desenské sklárny. V jejich hutích se můžete stát svědky unikátní výroby foukaného a lisovaného skla, a to nejen křišťálového, ale také barevného. Také jizerská porcelánka v Desné dodnes dodržuje tradiční výrobní postupy. V jejich dílnách vzniká technický porcelán pro laboratoře, pojistkové trubice a mnoho dalších výrobků pro technické využití. Také výrobky užitné, například rukojeti k příborům s oblíbenou cibulákovou dekorací. Opusťme ale nyní zručné řemeslníky a vydejme se do města, kde panuje čilý ruch.
Centrum současné Desné je v místech, které původně patřilo k Příchovicím. Sídlí zde městský úřad, pošta, lékárna, školy a pečovatelská služba. Aktivním sportovcům pak slouží městský stadion s fotbalovým hřištěm. Před města stojí také známá Rýdlova vila. Původně zde byly vodoléčebné lázně, vedené doktorem Schindlerem. Vilu v severoitalském stylu postavil v letech 1893 až 1894 zdejší stavitel Uman, a to podle ideového návrhu lublaňského ateliéru. Stavbu zadával Josef Rýdl junior, nejmladší syn sklářského krále Josefa Rýdla. Ve vile pak žila až do roku 1945 rodina jeho syna Waltera. V současnosti je v Rýdlově vile umístěno kulturní, vzdělávací a informační středisko s archivem pamětních listin a kronik města. Dále pak obřadní síň, mateřská škola a stálá muzejní expozice. Každé jaro se park v okolí vily proměňuje v sochařský ateliér Desenského dřevařského sympózia. Řada sochařů zde před zraky diváků pomocí motorových pil, brusek, ale i obyčejných dlát, palic, pilníků a smirkových papírů tvoří nadané téma. Dřevěné špalky se pod jejich rukama mění ve fantastická díla, která později zdobí veřejná prostranství v Desné. Kromě Rýdlovy vily slouží městu k pořádání divadelních a hudebních akcí také kulturní středisko Sklář vedle Polubenské huti. Jeho divadelní sál využíval v minulosti místní ochotnický soubor. Dalším kulturním stánkem a také místem, kde se rádi setkávají především mladí lidé, je místní kino Alfa s kavárnou a diskotékou. Velkým svátkem pro obyvatele města je známá Desenská pouť. Ta se koná vždy 6 neděl po Velikonocích. Po několik dní proudí do Desné tisíce lidí z širého okolí i náhodní turisté. Desné stojí dva kostely. Starokatolický kostel na Nebevzetí Páně byl vysvěcen roku 1890. Římskokatolický kostel slouží od roku 1902 a zasvěcen je na Nebevzetí Panny Marie. Působení sklářské rodiny Rýdlu v Desné připomíná kromě již zmiňované vily řada dalších staveb. Jmenujme třeba z dálky viditelné sedmidomky, dřevěné chaloupky, které zdobí Krausův kopec už od roku 1905. Vy
Významnou památkou je pak Rýdlova rodinná hrobka na vršku nedaleko Polubenské huti. Je vybudována v pseudogotickém slohu z muchovské žuly a hořického pískovce. Hrobku nechal v letech 1889 až 1890 postavit Wilhelm Rýdl. V 60. letech 20. století byla zrušena a ostatky rodiny Rýdlů byly přemístěny do původní rodinné hrobky v Horním Polubném. V poslední době pořádá město v těchto místech akce pro pobavení a odpočinek svých obyvatel. Třemi tunely prochází městem unikátní technická památka, ozubnicová železniční trať Tanvald-Kořenov. Do provozu byla uvedena v roce 1902 a spojovala Čechy s průmyslovou oblastí Slezska. Za Kořenovem překonával trať Jizeru po vysokém železničním mostě. Při významných příležitostech jezdí po trati historické ozubnicové lokomotivy. Za návštěvu stojí menší osady Desné. Pustiny jsou z nich nejstarší. Historie tady ještě dodnes dýchá ze zachovalých domků a chalup. Za nádhernými výhledy do údolí vystoupejte k Nýčovým domkům nebo na Novinu. Desná je oblíbeným turistickým střediskem. Výškové rozdíly v rozmezí 500 až 800 metrů umožňují romantické vyhlídky na Jizerské hory, Krkonoše a jejich podhůří. Pojďme se tedy podívat, kam všude se dá vyrazit na výlet. Naučnou stezku u protržené přehrady jsme už zmiňovali na začátku. Navštívit můžete ale také přehradu jinou. Souš. Ta vznikla přehrazením toku Černé Desné v roce 1915. Spolu s přehradou na Bílé Desné byly vybudovány jako důležitá součást protipovodňového systému. Pod hladinou přehrady zmizela zadní část osady Souš. Ještě na začátku 70. let sloužila i k relaxaci. Od roku 1974 je vyhrazena pouze jako zdroj pitné vody pro Jablonecko. Okolí přehrady je vyhledávaným turistickým cílem. K přehradě lze pohodlně dojet po silnici, která po levém břehu pokračuje do historického poutního místa, do Hejnic a dále do Frýdlantu a na hranice s Polskem. V zimním období je objezd vodní nádrže uzavřen. Pěší turista může k přehradě dojít romantickým údolím Černé Desné. Říčka vytváří na několika místech řadu pěkných vodopádů. Cesta je dobře značená a unavenému chodci zde poslouží několik laviček. Desná je ideálním výchozím místem pro výšlapy jak do Jizerských hor, tak do Krkonoš. Výlet můžete podniknout i do sousedního Polska. Za všechny turistické cíle jmenujeme například rozhlednu Štěpánku, rašeliniště Jizerky, Smědavu nebo Čihadla. Snadnou orientaci v terénu umožňují turistům dobře značené trasy, které v létě vybízejí k pěším túrám i výjížďkám na kole. V zimě pak lákají běžkaře, kteří zde navíc mají možnost napojení na Jizersko-horskou magistrálu. Ani příznivci sjezdového lyžování nejsou ochuzeni. Zima v Desné vytváří velmi příznivé podmínky pro rodiče s dětmi. Využít mohou dvou lyžařských areálů. Parlament je méně náročný svah přímo v centru města. Areál Černá říčka zase ocení lyžaři zdatnější. Navíc se zde mohou ubytovat v typických jizersko-horských chalupách. Nenadarmo je tento kout města často označován jako nejmalebnější.
Desná má i vlastní skokanský areál z Můstky, který slouží především mladým nadějím tohoto sportu. Občas se zde pořádají také recesistické akce, kdy zkušení sportovci nazouvají historické lyže a předvádějí, jak se skákalo za dávných časů. Turisté míří do Desné po celý rok. A důvody, proč si vybrali právě toto malebné městečko v Jizerských horách a proč se sem také rádi vracejí, jste před chvílí sami viděli. Takže naschledanou v Desné. Dneska proběhl 14. ročník dětské divadelní scény 2016. Je to přehlídka dětských divadelních souborů. Moje úloha byla jako každý rok tuto přehlídku odmoderovat, provést diváky a účinkující celým dnem a musím říct, že to byl příjemně strávený den a už se těším zase na příští rok. Soubory se nám už ozývají sami z předešlých ročníků, plus každý rok tak 2-3 se ozvou noví, takže nemáme problém sestavit přehlídku a máme dost souborů. Myslím, že můžeme být rádi, že máme takové
vedoucí souboru, kteří umí s dětmi pracovat, kteří vědí, že tím, že pracují s dětmi na nějakém divadelním představení, tak je osobně ty děti obohacují jejich fantazii, představivost, vybavenost pohybovou a vnímání krásného slova. Když hraje to dítě na těch prknech, jak vypadá teda to dokonalý divadlo? No, že to není v podstatě dokonalý divadlo. Asi, že je to hra naplněná hra dítěte, kde dítě vžije svůj problém, svůj svět a v podstatě emočně to naplní to, co tam dělá. Že se děti navzájem vidí, že o sobě vědí navzájem, ctí prostor, ale to všechno vzniklo ze hry, z jejich povídání, z různých typů her. Není to nadirigované divadlo, kdy dostanou text a to přednášejí. Vychází to z dětí a ze hry. To je to správné, asi bych řekla, ideální divadlo, které ty děti rozvíjí. Postupují na základě vyhodnocení odborné poroty, soubory, buď to, že jsou přímo nominované nebo doporučené. Nominace znamená, že ty soubory, které byly nominovány porotou, tak rovnou by měly mít zajištěnou účast v krajském kole a soubory, které byly doporučeny, tak se dostanou do takového širšího hodnocení a pořadatelé krajského kola, pokud jako budou mít možnost a ty soubory se nějakým způsobem se jim tam, já nevím, bych to řekla, vejdou, tak je budou moci vzít a umístit je mezi soutěžící na krajské přehlídce. Takže to je jen takové rozdělení, že nominované soubory postoupí určitě a doporučené soubory budou muset čekat chvilinku. Ale my jsme doporučili, aby je opravdu vzali, protože ty představení byly kvalitní. Postupují z Desenského medvěda na krajskou přehlídku dětské scény, která se koná v Jablonci nad Nisou začátkem dubna. V podstatě my máme šanci poslat do krajského kola dva soubory přímo a pak můžeme doporučit. A že v tuhle chvíli tady bylo tolik kvalitních souborů, že jsme tuto možnost využili a pokud mohu říct, tak opravdu nás velmi zaujalo představení. Jsme poslali přímo do krajského kola divadelníky z Vikýře, který přijeli až z Jablonce se svým představením Tajemná cesta, které opravdu nás oslovilo a naplňuje všechno to, co dětské divadlo má obsahovat, protože jsou to opravdu poučené vedoucí. A pak posíláme rovnou To se dá přežít, dramatický kroužek při základní škole Liberecká, která zasnělo velmi zajímavé představení, kterým určitě bude obohacením na krajské přehlídce. A určitě bych velmi ráda zmínila i dvě doporučení a doufám, že na ně zbyde místo v krajské přehlídce, které jsou Růžový obal od souboru Těžká dohoda, který přijeli ze Železného Brodu z umělecké školy a Vítr pudivítr, pásmo veršů, dramatický soubor při základní škole Kořenov, kde byla směs dětí od první až do páté třídy a kde paní učitelka úžasným způsobem dokázala uchopit verše a opravdu jsme slyšeli krásnou práci s tímhle krásným slovem. Letošní úroveň si myslím, že byla pěkná, i odborná porota, i dětská porota byly spokojený, myslím, že si tam každý našel to svý, byly tam i vtipný, i dramatický části, přehlídky a moc se to povedlo. Mně se líbila, ale bylo docela hodně těžký rozhodnout, kdo vyhraje. Myslím si, že to bylo hodně těžká konkurence a že všechny soubory byly perfektní, úžasný, že se to všem povedlo.
a prostě jsem strašně ráda, o to víc cením této ceny, protože nebylo to jednoduchý získat si prostě ty diváky a povedlo se nám prostě už po druhý získat tohle medvídka a prostě jsem hrozně šťastná za ty děti, že jsme opravdu na to makali a myslím si, že si toho medvídka zasloužili. Jsme to nacvičovali v rámci prostě školy, my nejsme žádný soubor divadelní ani dramatický kroužek, vyloženě prostě jsme si to hráli pro radost a nacvičovali. Takže o to víc prostě jsem ráda, že se nám to povedlo. No a tvým pohledem zkušeného ochotníka, jaký jsou ty děti, jak hrajou? Děti jsou fantastický, vlastně většinu z těch souborů mám možnost pozorovat opakovaně a musím říct, že se pro letošní rok zcela shoduji s porotou a s jejím verdiktem. Desenský medvěd má dlouholetou tradici, tak bych mu přála, aby se pořád hlásily takhle dobré soubory a aby jsme tady trávili spolu takový hezký přehlídky pořád. Info Desná je na internetu. Pro všechny, kteří mají zájem vidět náš program a nemají ho v televizi. Nebo jste se nestihli v televizi podívat včas a utekla vám nějaká zajímavost. Pro všechny je tu Info Desná na internetu. Ve vašem internetovém vyhledávači vepište YouTube. Na stránkách YouTube kanálu vepište do vyhledávací lišty Info Desná. Klikněte na ikonku s logem Info Desná a vybírejte. Je zde nahraný celý program Desenské televize. Najděte si posuvníkem, co vás zajímá a nemusíte koukat na celou smyčku jako v televizi. Zajímavostí je, že v další liště pod obrazovkou jsou časy začátku vybraných pořadů. Klikněte na čas a pořad se vám spustí sám od začátku. Klikněte na tlačítko odebírat a už vám nic z našeho programu neuteče. Můžete nově využít místa pro diskuzi. Budeme se spolu bavit o našem vysílání, o příspěvcích v televizi, o natáčení reportáží a dalších videí. Info Desná je zde pro vás a velmi si vážíme toho, že se na nás díváte. Jsme z jednoho města a jsme za to rádi.